já, madafaka, tady je Denimaus, vítám vás u druhé části sedmý mise Slepá ulička. A minule jsme skončili tady u toho, tady toho. A možnosti, nastavení videa, já si musím dát drobek, vzdálenost vykreslování. To je. Jo, no to mám na max. Že já jenom, že mám malou dohlednost. No, tady to by neměl být zase až takový hardcore. Protože tady budou jenom lutichníci, který střílej kurva rychle. Aha. Cípni. To zase musím líst ručně, jo. Ne? Hej. On nešel zabít. Hajzl. Au. Asi si to savenu. Co teda? Jau, ty vole, on je tady už moc těch. Fakt nemá nikdo. A nic neřekne debil jeden. Takový changeování. Ech, och, ich. No ale já potřebuju kuš. Asi na šipky do kuše, logicky. Cípni ty, nos na Soňo. Vidíš, čekej. Anglický kušišník. Jo, určitě. Ani ne. Jak bys tomu chtěl říkat? Cípni. Ty taky. Kušostřelec. To je ty vole, lehni. Kušostřelec. Hele, další. Let's go, motherfucker. Už jenom 10 sudů. Typni! Můžu, ale já nechci ten nemrtě trapný. To je trapný. No teď ne, až za chvíli. Ne. Yeah. Ty už drž hubu, no ti cáknu jednu. No, radši ne. No dovol. Ty vole. Bože můj. No. Tak, už jsem si myslel, že to je Terminátor. To je píčovina. To je píčovina. Tronlica. Ne. Někam na les. To je, to chci domů. Morálka neklesne nikdy pod 40. Ani nevím, co je morálka. Oh, můj milovaný Milone. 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 Nějaká Patricia mu to píše, vole. Bereme sebou papírky. Papírky se hodí vždy. Tak, dobli to. Doblili jsme to. Úspěšně. Mně zbývá jenom 6. Ale zlatá truhlíca. A ještě tamhle nějaký. Je to. Jo, 100 ze 100. Co to je? Meč! Pro Jean de Metze. Ale.
Sever ho. A. Ten je docela dobrý. Pro Jean Demetz. Až budu mít 24. za Johanku, tak pak budu za Metce. Ježíš, Maroně píská v uších. Písk. Takhle fakt ne. Let's go. No, tak teďka tady bude hodně chození, takže timelapse. Konec timelapsu, tady jsou nějaký šašci. Jistě, že. Plechový. Plechavka, more. Lepší plech než ten zase na bronz. Cípni. Timelapse pokračuje. Takže konec. Takže konec timelapsu. Teďka půjdeme zaútočit na tuhle vesnici. Ale ještě tady jsou židi. No, nemám žádný šípí. Pojď sem, vole. Pojď si pro jednu. A čá. Těmi to bednami. Co? To je možný, no. Always. Jau. Ono tady je moc lučišníků. Jo, nechaj má. Nech mě. Teda. Kap ut. Nech mě. Chtípni koní. Vadí. Ačkat. Ještě žijou. Savenu to. Come here, man. Cípni. A ty taky. Musí mít tolik života. Tak. No, musím, jinak bych to nebyl já. Co si... To jsou šípky. Ty vole. To jsou peře. Jsou úplný pejži je. Rozbi to. A mám jich sebrat 100 a mám vole 115. 14. Ne, ne. 100. 16. To už jste ho rozmrdali? OK, jdem. Dělej. Takhle zabité. Míj. Tak, dobli to a level up. Žádná nová sestava. Jo, Jean Demert taky bude mít hnedka to. Splnili jsme všechny naše hlavní úkoly. Cože už? Teď to je teprve druhá.
Druhá část. Mluvím to dost ten tejší. Počkej, Basťo, ty pojď sem. Ready to comply. Tak jdeme za kněze, jak říká Cezar. Ave Cezar. Cože, jak je aktivovaný meč? Jo, no dá. No tak já si ho můžu klidně sundat. Dávám ti pěstí. Vyť jo. Ty si tak pečel nebo vole ruku? Pečel nebo Jean Demet. Jean Demet, co? Počkej, já chci lučišníka, pojď sem. A už seš můj. Ne, hele. Prodal jsem ho, pojď. Já chci ty lučišníky. Neser mě. Zuberant. Tebe taky chci. To je alfa gejský. Cípni, žide. To je něco jinýho. No, ne. Všechno je dobíto, ještě tady ten žilus. Židius. Cípni. Dobito také. Level up. Ty vole. Jo. Židí. Zdravím vás, Frantíci. Počkat, já nevím, co je za misi. Aby bys... Nedovol, aby... Vesnička Sant Tomas. Jo, takže je musím chránit. Oni teďka prej nějak přijdou vojáci. Prej. Pak. A jenom až přijdou. Oni... Jo, ale ty, to je trapná animace. Čípí. Teď všechno, co chci prodat ke mně. Nevím, počkat, tohle taky prodám. Tohle si nechám. A jdeme ke Kovíkovi. Tak doufám, že má nějaký... Tohle mám. To debile vole, to je pro Mece a pro Alekona. Nebo nepadá, pro Alekonu co druhý vole. Alekušová. Pěkně slabo. To pro Mece... Zápalnými šípy. A to nechci. A tohle koupíme pro Mece. Penízku máme hodně. Jo, pro Alekona. Tak. Ale nějaký to jídlo by mohlo. To je ještě bastardo. A to je žid. Ne, to je bastard. Bástia. To je masomý maso. Taky bych si dal. To je bytí, když já pořád říkám, když přijdu z kůpánku, takže doufám, že budu dělat. Včera jsem to neřekl, bylo ale co. Tak už jako budou útočit, nebo co? Já jsem to cítil. Já půl a taky. Jsem hůle u toho. Upůl tak to se staví na náštěvu, co? Ale to trochu nemohu chtěl jít, protože už mě nemohl dobře. Ale bylo to cítit. What the fuck? Židi, židi. Jdi do prdele, vole, vás tady pomasím, chcípni. Já myslím, že ještě někoho jiný, když už mám. Ne. No, a polovina je pryč. Co? Mě taky trochu, ty vole. Z toho, jak jsem spal. Počkat, neútočej na tu vesnicu? Snad ne. Savenu to? Ne. Neútočej. Ale ty lučišníky, co jsou tu, ty chci. Ty seš můj.
Žoldáci jsou poraženi. Jak jinak, vole. Jsi pěš, vole. Pojď, tady ty jsou dobrý. No ale fakt. Ještě půjdu tamhle tu vesnici a pak už dá se říct, bude finální souboj. Jenom tam dojdu k tomu hradu a v další části bude. Tuňťo, pojď sem. Hej, Ovado. Nech toho. A čo? A už to popadalo. Nevadí. Jo, tady jsou tady ty hustý plechouni a ty nejdou nažoldovat. Airways. Oh my gule. Ah. Protože necí. Peněz má málo. Ne, asi. Ale furt, i když jsem s ním na Skypeu, ale co hraješ? Ty, mě to počořila. A to je slabý. To vysála, vole. To je žit. Vyluxovala, tak. Čo tady? Čo tu mám robiť? Nič. Tam tudy půjdu až pak teď. Já se vrátím k... Teď se vrátím k té vesnici. Aby jsme splnili quest. A pak se podívám, kolik mám natočeno. Drž hubu. Ano, dobili jsme to. A teď nevím, co mám dělat. Nová hra, vrať zlato vesničanům. No tak tady máte to zlato. Ano, vidíš správně. Tak, co teďka? Jo, koně získali zpátky své. Koně, takový žid. Počkej, já tady musím ještě najít nějakou tu pipku. Říkáš, že ho vyzkoušíš. No, pak. Ty? Já musím odevzdat ten text, co jsem sebral. Ano, teďka odevzdám ten papírek. Prej dítě. Tak mám vzít toho koně, si vole. Nicht. Už pro něj jdu. Nende, vidíš? Sakra. No vidíš, máš to rychlejší, kdyby si šel prostě. Úplně. Čum na ty otáčky. Tam už bojovat, pojď. Jsi pořádný, co bude. Jo. Hodiny. To už dělalo ty otáčky. To teda bude. Umí trát na zadní. Jo, zastavím. To nebyl mezerníkem. Jde pomalý ho tady nikdy, když chodím do řeky.
kdybych se odsahoval. Proč nechce běžet, no proto. Je to úplně stejně rychlý. Ten letal, jsi největší. Čeká, co teďka máme za ty? Zabij toho obsaď, obsaď, co to je, obsaď. Popis mi se. Bitevní pole. Jo, už jenom tohle, takže... Teďka bych to prošel tudy. Tady a sem. Jo, ale tady se bude teďka bojovat. Ne. Vystup, kuně trapnej. Takhle to mám rychlejší. No. Jo. Pěkně trapnej. Zvlášť tady v té hře. Krátkou. No, no. Určitě. No jo, no. No jo, vidím. Vidím, no. No to je makej. Cože, jaký autobus? Auto. Auto. To je nějaký helikopter, chopper. I. Cípni. To je žid. A drž hubu, meleš mě do let's play. S tím hubu. No jo, no. Hele, Bastard má vyšší úroveň. Tak mu zvýšíme tohle. Úplně brutálně. Tak. Za chvíli jenom to tady, oni tam ještě nějaký budou. Co hajzl? Střílej. Vidíš? Bum. No, dobít to. A teď tady bude timelapse. Takže konec timelapsu a tady už to ukončím. A pak v poslední části téhle mise už půjdeme zaútočit na ten hrad. Takže to bude možná tak... Hardcore. Jo, bude to hardcore a bude to tak 50 minutový díl. Takže čus!